mistr, kterého budu mít tu čest pozvat na pódium nyní, cestuje a koncertuje po celém světě. Když jsme se před půl rokem setkali, tak se právě vrátili s manželkou z New Yorku, bylo to po Velikonocích, a tam již po několikáté navštívili jednu místní církev. A to vám bylo lepší než muzikál, řekl Felix Slováček. Teď vám zahraju rychlou skladbičku, která se jmenuje Amoráda Valdir Azevéda. Thank you.
dobrý. Já vám zahraju skladbu, která je ústřední melodií televizního seriálu Cirkus Humberto. Je to skladba s názvem Krev toulavá a myslím si, že Karel Svoboda tenkrát do ní dal všechno. Děkuju. Já budu pokračovat ještě jednou překrásnou melodii a to je melodie z filmu Kmotr a milostné téma Speak Softly Love. Thank you.
Děkuju. Děkuju. Přátelé, já se s vámi rozloučím skladbou Amazing Grace. Je to skladba, která je o té nejvyšší milosti, která zachránila člověka. Thank you.